No a pak jsou ty přání, to jste určitě dělal. Kdybyste byl tak hodný a popřál naší Bětušce. Jo, ona se vdává, jasně. Ona buď jak dává, nebo její 60, tak ona má výročí. Já mám pocit, že v podstatě oddávám jako od nějaký doby. No, to je ono. A to se tak jako postupně vyvíjí, čili on se vlastně většina toho společenského života už přesunula na ten foťák. No a ten, to umíte dobře? Neumím. Jak to? Jsem strašně neschopný, jako mě učí, jako mě už teď, už i moje neteře, jako... Ty mají jiný problém, jo. Ty si vemou knížku, drží tu knížku a mají jako chtějí, aby se to tam změnilo, ono se tam nic nezmění. Jako, jo. Takže... jo, že jsou zvyklí číst elektronicky. No, to já taky. Swipe radši. Right, left. Máte to elektronicky? Ne, oni si vemou tu knížku a byli by rádi, aby se změnila, takže tam furt šoupou. No změnila, protože čtou jako my mladí lidé elektronicky. Jo, no. No, tohle je problém. Jo, tak, no tak je, tak, no. Tak jsou lidi, co furt říkají dotek a papír, oni se tváří, že s tou knížkou jako se čochně a tohle, Ivanka taky vždycky dotek pre a takhle a já říkám, ale knížka je na čtení a ne, jako pojď pre. Vy jste na tom druhém břehu, už jsem to pochopil, já jsem taky takový ten šahací. No, no protože tohle znáte, toto si čtete, zaprvé musíte mít brejle, lampu. No jasně. Jo, pak usnete, čili kácečka. A druhý den lovba, kde to bylo, pak zjistíte, kde. A po půl hodině jste tam, co včera zase. Takže u té elektronické to zůstane, kde to bylo. Svítí si to sam. A ještě si roztáhnu písmo bez brejlí, jako. No jasně, tam to při... na vás tak bliká, že ani neusnete potom vlastně, no. No já si mám noční režim, co dělá. Jo, tak to já neznám. To no. Asi dám noční režim. A ještě nahoře se mi pak někdy objeví, už je pozdě, měl bys jít spát. Jako to tak, a to mě přijde drzí. Jo, ale co si to dovolí. No, ale tak jako pokud jde o samotnou četbu, je elektronická knížka lepší. Pokud jde o vztahy, papíry, omaky a já nevím co všecko, tak je samozřejmě lepší tohle. Aha, tak to je zajímavý, protože... Já vůbec nevím, jak vypadá eroticky nezávislý. A vy byste to navíc měli jenom digitálně, já vím, takže jako... Ne, já jsem na ty omaky, takže... ne, pardon. Pozor, jako nemotejte erotiku s elektronikou. No já myslím, že se to prolíná. Ne, neprolíná, jako, ne. Jo. Ne, tak jestli zacházíte s ženou jako s knihou, tak to je omyl. Erotika je skutečně svět úplně jinde než elektronika, ale... Vy říkáte, že to je terapie s, jak se to říkal? Pro eroticky závislé. Eroticky závislé. No tak dejme tomu, kdyby to bylo na baru, no tak ten eroticky nezávislý. Nebo v knihovně, mně to je jedno, ale tak prostě jste se ptal, tak eroticky nezávislý. No počkáme si. Eroticky nezávislej. Hlavně nemluvte o nemocných. Normální jako. Nevím, nic mě nenapadá asi. Ale... Nebo napadá, ale... No, co vás napadá? No tak jako kdyby byl literárně nezávislý, tak přijde do té knihovny a je mu jedno, kterou knížku si vytáhne. Jo, ale normálně to... máme nějaký vkus, že jo? Víme, co rádi čteme a tak jdeme podle autorů, podle žánrů. A představuju si, že eroticky závislý taky má nějaký žánry. No to je v obráceně. Vy jste popsal eroticky nezávislýho jako eroticky nevybíravýho, kterýmu je jedno, co hlavně, když je erotika. Přijde do knihovny a bere tam ty knihy. Zatímco ten vybírač těch žánrů, no tak to je, ale to nesouvisí s erotickou závislostí. To je vybíravý a nevybíravý, no ale eroticky závislý znamená, že potřebuje erotiku. Jo. A eroticky nezávislý znamená, že ji nepotřebuje, čili potřebuje vyšetření. A jako na víkend jenom, nebo týden? Chtěl jsem jet... na 10 dní a nakonec jsou z toho 3 dny, protože mi vychází knížka a do toho film Pánský klub, tak to je taky složitý, musím se o to nějak jako postarat. Ano, musíte tady být kvůli tomu a tak. No. Ale pochopil jsem, že v Irsku se dá za 3 dny stihnout i těch 10 dní v kondenzované podobě. A jo. No, dá se. Dá se si Guinness a tak, jo.
dal jsem si kde co. Ne, Irsko, myslím, že jsem si dal takovou nalejvárnu irské kultury velmi rychle. Jo, a vždycky jdete do Irska nebo po každý jinam? Po každý jinam. Já jsem teď jel do Irska proto, protože odsud, já mám pocit, že to Irsko mě tak jako milostně vzdělává, jo? Že vlastně... Jsi vás milost. No jo. Ve chvíli, kdy jsem měl pocit, že se ve mně něco hlo prvně, tak to jsem viděl film Once, to je irský film, který dostal Oscara za hudbu, tam byla Markéta Eglová, Česká stopa. No a pak jsem se dostal k autorce Sally Rooney, irská spisovatelka, a tam jsem jako zjistil, ona píše takový moderní způsob, a zjistil jsem, že to je jako trošku jazyk, kterým bych možná mohl zkusit vyprávět. A teď jsem měl do Irska vlastně tak jako poděkovat za takový tomu, tady to milostný vzdělávání se. Tak to je zajímavý případ. No. Mě zaujalo to, jak jste říkal, když se ve vás poprvé něco hnulo jako. Jo. Co to bylo, nebo? Nebo jako, jak jste to cítil, jako? Jako tady se to hnulo, nehledejte to jinde, tady se hnulo. Já jsem nehledal jinde, já jsem se zeptal, co to bylo. No, tak jo. Srdce to bylo. Jako. Ale že se to poprvé ve vás hnulo, tak to souviselo, když jste viděl ten film Vance. Mm-hmm. Jo, tak to s tím máte spojený, no tak to chápu, to má člověk tak romanticky svázaný. Jo. Na celý život. Odhalení vší. Jo, ta hlavní hrdinka chytne vše, no. To je takový dost... Jak to Justýnu pobavilo? Takové velké téma každé rodiny. Já si myslím, že každá rodina zažila vši. Prosím vás, vy to berete. Každá žena je trochu coura, všechny rodiny zažily vši. Jako máte výborný přístup, takový sebepovzbuzující. Ale mám pro vás smutnou zprávu, nemusí to tak být. Jako, nemusí, no. Tak gratuluju. Jestli jste je teda ještě nikdy neměl. Ne, tak asi nevybavuju, když jsem měl vši. A hlavně jsem si jistý, že couru v sobě nemám teda. Ne, ale tak, no a to jsem koukal, tohleto, jak přežít svého muže, to se má i filmovat, nebo co? Přesně tak. Jo. Obě knížky se staly bestsellery, takže první knížka už má filmový scénář a měla by se v prosinci začít natáčet tento film. No a Justýna bude taky hrát? Nebo jak to je s Justýnou? No, to by mě taky zajímalo. Pro Justýnu tam nemáme žádnou roli zatím, no, tak budeme se točit někde jinde. No a tohle ale vyšlo před covidem, čili vy jste to nepsala jako inspirovaná? Ne, tahle kniha vyšla nějak v říjnu v roce, já nevím, 2020, s tím, že vyšla a druhý den byla karanténa. Ano. A bylo asi 5 měsíců, byly zavřené všechny obchody, takže jsem hrozně plakala a říkala jsem, že to zavřeli určitě kvůli mně. Ale začala se prodávat i online. No proto to bylo dobrý, protože se víc četlo dokonce. Ano, v první karanténě, ano. No a z toho, co hrajete jako herečka, tak tam máte taky ráda role, kde se nějak to potýká s touhle problematikou ženskosti, nebo to vám je jedno? Tak já vůbec mám ráda ženy, ženskost, ženský svět. To já taky. Taky, že jo, no. Je to skvělý, ty ženy jsou skvělý úplně. A takže to ženy téma... jsou skvělý úplně. Takže... Pecky, určitě. Takže tahle problematika mě zajímá, baví mě o tom psát. No, tak myslím, jako herečka, když hrajete, tak co? Tak samozřejmě, že mám ráda, když jsou ty role trochu komplikovanější, ale poslední dobou dostávám takový... Trochu hloupý. Jak trochu hloupý? No nevím, vždycky jsou jako komediální, ale nevím proč, jsou vždycky jako naivní a hloupí. A vy byste chtěla hrát co nějakou profesorku nebo? No ne, ale tak mohla by být lehce oduševnělá. A nebo pak ještě hraju role, že mě nikdo nechce, to taky nechápu, že pořád hledám chlapce nějakýho. Cože, dodáte chlapce? Hledám chlapce. Jo, že hledáte? No. No takový role jsem taky měl, no. Hmm. Jako, že mě... Že jste hledal chlapce? Ne, že mě nikdo nechtěl. Jako, no, oduševnělýho jsem nehrál nikdy. A... No vidíte, tak to máme. No, proto já to taky pak přestatáme, toho jsem řezal furt. Jako samý takový prasečí povahy, no. Ale to tak je, ono, tak dřív jsem to bral, že ta společnost je taková ještě nevyspělá. Dneska mě to překvapuje. No, to vždycky taky... hraju takovou, lehce za Zenitem, že už by měla být vdaná a nikoho nemá a nikdo jí moc nechce, takže pořád hledá.
Jo. Fakt, jo. Jo, takový vždycky ty naivky, no, takový hloupý trošku. Ale starý trošku, viď, teď. Trošku, no. Jako starý naivky, jo. No. No, takový, co máš vždycky, nebo mají takovýho blbýho chlapa, nebo nemají chlapa, tak, no. Jako takový nic moc, no. Ale, no, ale to, tak... děti to dobře, ale to je to dobře. Jo. Jo, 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 je v tom dobrá, ale chápu, že už by to chtělo něco jiného, no. Já to bych neříkala tady před ním, to takový toho, no. No já vím, ale já nevěděl, že sem Peťu přivedete, takže... tak bychom tady mohli mlčet, protože tu je Peťa, jako. Pozor, je tady Péťa, on je pohátlivý, bere prášky Péťa. Pak by Péťu vynesli a bych se šel, jak je Péťovi. To zase jako, to je ta vaše zodpovědnost, že jste si sebou vzali Péťu. A kde on sedí? Kde on sedí, Péťa? První řadě. První řadě, jo. Aha. Tam sedí její táta, to je ten můj, kterého jsem přežila. Mm-hmm. A to je David a Péťa je uprostřed. Vpravo? No. Támhle bude Péťa. On vypadá jako Péťa teda. Ten člověk se pojádá, řekne, že to bude Péťa. No. On je vedle pana Odvárky. Ano. To je pan Odvárka, tomu to vůbec nevadí, tyhle řeči. Ten je tak waterlej, že snese všechno. No. Má natrénováno. Ten má natrénováno. Jsou kreténi, že mě to... Zařídím. To by mě bavilo, tak no, já nehrál. No, a vidíte, jak se usmíváte, jak už jste... No, bude, no, tak je, to, no, to je úplně jiný filmování. No, no. Já znám takový, tak skončí záběr a všichni se rozejdou. Než to takhle, to by mě bavilo, že bychom spolu byli v tom přívěsu nějak. No, tak, a povídali jako, bychom si. Povídali, pak bychom si dali šlofíka po obědě. No. A já třeba ještě dělám, že ty kolegy třeba učím, jak na Instagramu, jak se pracuje, protože je to zajímá. Říkám, hele, takže takhle se to dělá, takhle se dělají písmenka, takhle se vkládá hudba a tak. Je to, jako, to už... Že vzdělávám třeba ještě během toho. No tak já to mám úplně přece, se napucneme v oběd, no. Pak si lehneme a teďko, musíš si tam dát svoj. Fotečku, Honzo, ano, abych dal fotečku. A teď po to napíšeme. A... Dáme filtřík, abys měl ten nosík jiný. A po to napíšeme, to jsem já, Honzík. Ano. Bingo, a lidi, je to, a sleduji ho, odebírám okamžitě. Přesně tak. A tak jsem si třeba s jedním kolegou, jsem si říkal, že každý natáčecí den se naučíme jednu věc. Se naučíte, no a dobře, ale tak já to umím. Tam tak dávat, bychom jako. Dál. Že bychom šli dál. Kam bychom až mohli dojít? Že jsme poslali společné foto manželovi. Ahoj! A jo, to taky posílá manželovi. Taky jo. A on vám odpovídá taky jo, ahoj. Taky zamává, až pozdravuju a tak. Jo, no tak ona vidíte, Jirko, ono se to všechno odehrává už online, no. Offline je vyprutej už. Ne, i offline funguje právě krásně ta chemie. Prosím vás, vy jste taková jako v tomhle hledu rozjetá, bych řekl. Funguje chemie, no tak... To je offline, jo. No offline, no, ale... Ty lidi jsou spolu rádi. Ne, to jo, no, ale tak ono to zabere čas taky všechno, že jo? No, to jo, to je pravda, no, to psaní a tak. No a to jako psaní... Myslíte těch SMSek? No vůbec všeho. Příspěvku? No taky. Taky, no, to je hrůza. No. Mm. Kolik dáte za den? To ne, to já nedávám každý den. A vy jste dávala nějaký ve spodním prádle, že jo? Ano, to je má jediná fotka ve spodním prádle. No tak na co jí dávat, víš? No, a to byla právě z natáčení tady toho filmu. Toho hororu? To byl kostým vlastně. Jo. A co Justýna na to? Já jsem jí na to napsala, že to nechce, aby to tam dávala, ale potom mi došlo, že jako proč ne, no, tak jako... Zase jako jí to tam sluší a měla řeči, a taky, ale měla jsem řeči, no ale taky jako potom jsem si řekla, že taky můžu dát potom takovou fotku, že jo. Svojí, že jo. No. Jo, takže vlastně se to tím trošku vymaže. No, no právě, no. Jo, ona nebude na mě naštvaná, tak já není taky ne. No, tak Jirko, já sám říkám. Já se taky dneska vyfotím. Ty jste tam dal fotku. Já to tam hned švihnu. No tam se, samozřejmě u chlapa se může stát, že ztratí nějaký odběratel. Jo, jo. No, příznivce. Ne, tak to je zajímavý, to jsem nevěděl, to je úplně nový přístup pro mě tenhle den, že se staráte o toho hereckého partnera, to se mi zdá velmi inovativní teda. Mě to jednou naučil jeden režisér, který, hráli jsme hlavní roli s kolegou a on byl takový trošku tuhej. A, ten kolega? Byl takový... Staženej hrozně. Jo, a fakt no to dostal... jsem já, no, já bývám taky. A byl takový,
a byla to taková velká romantická hra, tak on mě proto o to poprosil. Abyste ho malinko opracoval. Ano, přesně, říká, buď na ní hodná a pečuj o ní a buď na ní prostě tak jako žensky milá a snaž se ho otevřít, protože nikdo jiný to neudělal. No a jak to dopadlo? Hezky. Jo. Já jsem pak otěhotněla, takže jsem... No tak dále. Takže dá se... Ne s tím kolegou teda. Já myslím, že se odevřel jaksi úplně. Ne, to ne. Takže jsem tu inscenaci potom už nehrála, bohužel. Jo, tak já myslím, že se tak to hezky dařilo, až se otěhotněla. Ne, to ne, to ne. Bo teďka, když budou něco nabízat, řeknu dobře, ale dá s Bednáškovou, protože ta se o mě bude starat. Přesně tak. Jo? Budu. No a teď vy byste mě to měla sdělit. S ohledem na moji plachost, ale. Bych vám řekla, že se nemusíte ničeho bát, že to je běžná. No já vím, ale já jsem myslel, abyste mě to řekla, jak si, aby to byl ten vzorek toho, jak by se mě to mělo sdělit. No. Jo, je takový to, ničeho se nebojte, to bude, Jardo, prosím tě, to jako nejde, ono, takovýhle plachy jako já, to potřebuje dostat to sdělení velmi citlivě, že jo? No, asi. Jakoby já žlučníky neoperuju, takže úplně nevím, jak vám to vysvětlit jako postupně. Ne, tak dostala byste za úkol sdělit Honzíkovi na pokoji, že mu budete operovat žlučník. Vezmeme mu žlučník. Zítra, jednoznačně. Ne zítra, to je jedno kdy, ale teďko mě to sdělit jako. Ale abych se, já nejsem takový, že řeknete, hele, tobě vyfikneme žlučník zítra. To ne, já myslel. Jasně, tak, nejdřív si vás předpřipravíme. Jakože půjdu do mikrovlnky, nebo... Ne. Že tady já teda trošku troskotám na tom, že nejsem lékař. Já nejsem vím, no dobře, no tak to nahradíte tou vlídností nebo tou empatií. To se nedá. Ještě řeknete, nejdřív si vás předpřipravíme. To se nedá. A jak, odstraníme vám ruce a nohy a pak si ten trup odoperujeme. No. Ne. No, tak pokračujte, režisář, se připravíme. A no, dáme vám medikaci a potom se rozhodneme, kdy vás vezmeme zítra na ten operační sál. Všechno to s váma probere další lékař. A vy byste mě nemohla říct, že jde o žlučník? To mě uklidnilo nejvíc, kdybyste na začátku řekla, Honzo, jde jenom o žlučník a teď jak to bude? No, reálně. Bych vám to já vůbec nesměla říkat, protože nejsem lékař. Já vím, ale no to já vím, no, tak když učíte doktory komunikovat, tak jim to musíte říct, že důležitý je říct. Ne, já jsem většinou ten pacient. Já no, vy jim hrajete pacienta. Já nejsem ten lékař. Aha. Já jim pak dávám ten feedback, co jako pacientovi se mi nelíbí. Co se vám nelíbí? No tak to abych vám dával taky ochotně, co se mi jako nelíbí. Nechcete být v mikrovlnce, to chápu. Ne, ale vůbec, tak tam je člověk celý, a pak jsou jiný pacienti, pak jsou takový lidi, kteří jsou k tomu jako odolnější daleko, pak jsou lidi, co se tváří, jsou kolegové těch doktorů, jak to budeme dělat ze zora nebo ze zdola, že tak to já nejsem, já jsem plaché zvíře. Koloušek. Koloušek, no, ale zohledňuje se to, víte o té kategorii vůbec? Koloušku? No. No, úplně takováhle kategorie sama o sobě tam nefiguruje, ne. Ale tušíme, že no, jsou takový pacienti. No to je ten pes, jak když přijete na veterinu, jak to táhnou dovnitř. A on neví vůbec, co se dál má ty pracky na té dlažbě a brzdí, co to dá, když ho dotáhnou dovnitř, tak povolí, protože tomu nezabránil, že jo. No, a tak to jsem já. V těch lidských poměrech, ale no ne, já tam byl z DNA. No? My jsme tam byli s Markem, nám tam dělali z té DNA. Jo, testy otcovství. Jste se nějak úplně zaškobetla. Ne? Otcovství. No ale nedopadlo to. Ne. Protože já jsem si chtěl natočit na kameru, jak nám to dávají, a když jsme tam přišli, tak tam vaše obhroublá pracovnice, mám jí na videu, řekla, že si to nemůžem točit. Že v ústavu hematologie si nemůžeme vůbec nic točit. Já jsem řekl, dobře, ale já to zaplatil, všechno bylo hotové, přišlo mi, že máme výsledky a já tam s otazníkovým dítětem šel se seznámit, tak to dopadlo. A ona řekla, že to nemůžeme točit. Já jsem řekl, dobře, tak to nebudeme točit, tam byl syn, který je tady. Tak to nebudeme točit. Ona říká, nesmíte mít ani tu kameru. Sebou.
Říkáme, on jí má vypnutou. Ona říká, ne, nesmíte. Tak se vyřadí do prdele a šli jsme domů. Ale přišli jsme o ty testy. Neviděli jste je. No my jsme si je pak dělali u soukromé firmy, ty nás nosili v náručí a všecko a odebírali a tak. A všecko proběhlo. Bůh ví, co tam u vás, jak to dopadlo. Tak na druhou stranu, zase tam se léčejí někdy lidi, kteří třeba jsou i veřejně činní a není to příjemný tam ty kamery mít. Ale my jsme tam šli s kamerou a on jí vypnul, ona řekla, že ji nesmí mít sebou. No, ale to nikdy nevíte, co těm lidem. Ale já můžu mít sebou kameru, kde chci. No. Když si ji nefilmu, tak nějaký ústav hematologie nebude opatrně říkat. Opatrně na tu brožuru, to je hrozně práce v tom. Jsem platil já z poloviny tu brožuru. To je státní ústav, ne? Je to státní. No tak to je moje brožura. Moje barva, z půlky je to moje, no. Ale ne, tak to bylo absurdní, protože to bylo tohle povyšování zase těch, ona viděla, jak jsme zvědaví, jak toužíme po těch výsledcích, že jo. Umíte si to představit? Umím si to představit. No, no tak ona tam už doufám, není, já ji mám na videu, já vám to pošlu. Kdyby určitě tam byla, tak ji vyhoďte do druhého dne. No, ale jinak ústav hematologie, to je vlastně zkoumání krve, že jo. Aha. No tak to je ohromně důležitý a vzácný místo. Je, je. A mám to tam moc ráda. Děláme důležitou práci. To děláte, no, krásno. Až se divím, že jste se tam dostala takhle, no. Proč? Ne, tak člověk je takový překvapený herečka, kam až se dostane, jako. Tak když se v 19 rozhodnete, že už herečka být nechcete a pak to máte jenom jako brigádu, kterou si přivyděláváte na život a cestování a všechno. Děláte jakoby spousta jiných věcí pro to, abyste mohli dělat tohle, tak. Zase tak abnormální není. No není, no to je pravda, no. No tak tajemnice ředitele, to je z hlediska jaksi toho ústavu vysoká pozice, že jo? Ano. A je dobrý Zíďa? Je skvělej. No to si nevím představit, že by byl jiný. Ne, podle mě tak. Teda, že byste řekla něco jiného. Ne, fakt upřímně. Jo. On je hrozně, hrozně dobrý, chytrý pán, takže jo. Já asi potřebuju mít dobrýho šéfa, jinak bych tam nebyla. No to věřím, to má svůj význam, no. A taky si ho vážit, že jo? Jasně. Když vy jste třeba nějak nemocná, nebo jestli jste to zažila, nevím, někdy. No. Tak to máte pak dobrý, ne, jako tajemnice toho ústavu. Jdete naproti do špitálu na Karláku, ne? Naproti do špitálu. No, že a tam čekám jako všichni. Jo, no jasně. No jasně. Je, tak on mi to nikdo nevěří, že jsem tajemník, to já bych jim tam musela mávat. No vy ne, ale Zíďa zavolá, řekne, moje beruška tam jde na vyšetření. Ježíš, to vůbec, to by ne. Za prvé bych mu to neudělala a za druhý by tam ani stejně podle mě nevolalo. Myslíte, že by tam nezavolal? To mi neříkej. Jsem si 100% jistá, že ne. Že by to neudělal, jo? No to je až divný, ne? Ne. A proč by to neudělal? No protože má rád férovost, tak ať no, si to každý vyčeká. Neférový, no tak jestli mu záleží trošku na tajemnici. Záleží, ale no, tak zavolám, si to jako všichni. Je tam moje tajemnice, já nechci já žádnou protekci, na to vemte hned, jak přijde a vyšetřete. Ne, to ne. A my se právě proto, myslím, tak jako snášíme dobře, že to máme nastavený stejně. Jo.